Uplynul jeden rok od invaze Ruska na Ukrajinu a po celý ten rok jsme poslouchali do nekonečna se omílající stále stejnou písničku na všech mainstreamových médiích. Je tu napadený a je tu agresor a my musíme bránit toho, kdo byl napaden. Tečka. Dozadu se neohlížíme. Přestože uplynul už celý jeden rok, doposud žádný televizní kanál nenapadlo věnovat jeden jediný pořad odhalení příčin této války, tedy všeho toho, co se stalo před 24. únorem loňského roku. Přestože se jedná o tak důležitou válku, která se odehrává za našimi dveřmi. Mnoho lidí by chtělo vědět, jak jsme dospěli do tohoto bodu, ne? Ale nikoho z ředitelů televizních kanálů nenapadlo věnovat jeden jediný pořad tomu, co se událo od roku 2014 do února loňského roku. Jak to? Řeknu vám to já. Protože v roce 2014 v Kyjevě došlo ke státnímu převratu zorganizovanému Američany, kteří svrhli legitimního prezidenta Janukoviče a na jeho místo dosadili nacistu Porošenka. Pamatujete si na něj, že? Byl to ten, který říkal svým ruským spoluobčanům: naše děti budou chodit do školy, zatímco vaše děti se budou muset schovávat ve sklepeních, protože vás budeme bombardovat. U nás práce bude, u nich ne. U nás penzí budou, u nich ne. U nás podpora lidí, dětí a penzionérů bude, a u nich ne. У нас дети пойдут в школы и детские сады, а у них они будут сидеть по подвалам, потому что они ничего не умеют делать. Вот так, именно так мы выиграем эту войну. To je důvod, proč vám nikdo nevypráví tuhle historii. Protože není hezké říkat, že Američané svrhli demokraticky zvolenou vládu, aby na její místo dosadili nacistu a připravovali Ukrajinu na válku proti Rusku. A tak nám Mentána ve zprávách obden vypráví, že je tu napadený a agresor a to, co agresi předcházelo, není důležité, protože to, co je důležité, je, kdo napadl. A nejen, že to stále opakuje do zbláznění, nýbrž posílá své noslady do jiných pořadů, aby vyprávěli stejnou věc. Podívejte se na Puenta, který poslušně vykonává rozkazy svého šéfa ve vysílání nazvaném Ráno. Invasore, c'è un leader della Russia che ha attaccato con delle scuse veramente false l'Ucraina e continua ancora a mentire su quanto sta accadendo in Ucraina. No, cioè, se vogliamo parlare di cosa è successo nel 1900 o del 1800, possiamo anche farlo, però in questo certo. Momento, così facendo, usciamo da quella che è la discussione vera e propria. Není potřeba mluvit o tom, co se stalo v roce 1800 nebo v roce 1900, milý Puente. Stačí se vrátit zpět o 8 let, pokud to umíš, abys pochopil, co se stalo. Ve skutečnosti nikdo nemá odvahu vyprávět v televizi, co se opravdu událo. A pokaždé, když se o to některá ze vzácných a čestných osobností pokusí, je pravidelně přerušena moderátorem pořadu. Podívejte se sami. Franco Cardini, historik s vynikající reputací, který se pokusil vysvětlit v televizi opravdové příčiny války. A podívejte se, jak ho moderátorka Mirta Merlino okamžitě přeruší, jakmile pochopí, kam míří. Almeno dal 12, o meglio dal 14, dal colpo di stato del 14, che gli occidentali, parliamo così in questi termini, disattendono l'impegno preso con la Russia di non allargare ulteriormente a Oriente il raggio d'azione della NATO, che significa mettere il territorio russo sotto le possibilità allora, di combattimento. Allora, ci dobbiamo veramente fermare, ma torno subito da lei. Concludiamo questo discorso, chiedo anche a Gasparri un attimo di pazienza, così saluta, se deve andare via Gasparri, se no la facevo salutare Cardinoli. Podobný případ se stal Marku Innerovi, historickému korespondentovi televize RAI v Moskvě. Jakmile učiní jen malý náznak na rekonstrukci historické pravdy, je okamžitě přerušen z Říma, kde mu už nedají slovo. Solo gli americani, ma probabilmente soprattutto gli europei scontano forse una colossale assenza anche di memoria storica, di comprensione delle dinamiche più profonde che ha subito la Russia nell'ultimo secolo e, ripeto, negli ultimi 30 anni. E basta guardare la cartina, ad esempio, la cartina geografica per rendersi conto che dopo il crollo dell'Unione Sovietica chi si è espanso, Mark, ossia si è allargato, punto, Mark, non è stata la Russia, è stata la NATO. Mark, scusa se ti interrompo. Quindi lo vedete,
Tak to vidíte. Historická pravda je v naší televizi zakázána. Už 30 let Američané obkličují a provokují Rusko se základnami NATO umístěnými všude, ale to se nesmí říkat. A v roce 2014 Američané nastolili na Ukrajině loutkovou vládu, aby ji připravili na boj proti Rusům, ale to se nesmí říkat. Je třeba všem vyprávět, že Putinův útok byl náhlý a neodůvodněný. Všichni jsme byli tam, abychom trhali kvítí, když se z nenadání objevil tyran, který nás chtěl všechny pozabíjet. Och, můj bože, musíme se bránit. Ruská invaze byla tak velmi neodůvodněná, že 2 měsíce před ní, tedy v prosinci 2021, měla už Evropská unie s Bílým domem do nejmenších detailů dohodnuté sankce, které uvalí na Rusko. Potvrdila nám to von der Leyenová na tiskové konferenci v Mnichově z minulého týdne. My cabinet and the commission started to work with the White House and with the Treasury already in December. On potential sanctions in case that Russia would invade Ukraine. But it was a tedious work day and night to align our very different trade systems, to develop sanctions that are targeted at advanced technologies and goods that are irreplaceable for Russia. Slyšeli jste? Sankce promyšlené do nejmenších detailů kvůli válce, kterou nikdo neočekával, připravené již 2 měsíce dopředu. Ve skutečnosti je to 8 let, co NATO vojensky připravuje Ukrajinu na válku proti Rusku. A říkají nám to otevřeně samotní Američané. Tohle je tiskový mluvčí Pentagonu v květnu loňského roku, který nám vysvětluje, že vojenské úspěchy Ukrajinců jsou zásluhou 8 let jejich výcviku ze strany NATO. That they and the leadership that they're exerting on the battlefield. Again, that wasn't an accident. That was the work the United States and so many other allies. Nestačí, že nám to říká Pentagon? Necháme si to říct přímo od tajemníka NATO Stoltenberga. The war didn't start in February last year. The war started in 2014. And since 2014, NATO allies have provided support to Ukraine with training, with equipment, so the Ukrainian armed forces were much stronger in 2022 than they were in 2014. Válka nezačala v roce 2022, řekl. Nýbrž začala v roce 2014, když jsme my začali s výcvikem ukrajinských vojenských oddílů v boji proti Rusku. A Stoltenbergovi neuklouzla tato slova omylem. Řekl to už několikrát předtím. NATO has implemented the biggest reinforcement of collective defense in a generation. Because the war didn't start in February last year, it started in 2014. Pochopil jsi to, Mentano? Válka začala v roce 2014, ne v únoru loňského roku. Proč máš tak velký strach to říct? A pak je tu záležitost minských dohod z roku 2015. Podle nichž měl Kyjev poskytnout Donbasu status autonomního regionu, místo aby jej bombardoval. Dohody, které Ukrajina nikdy neuvedla do praxe, protože jí ve skutečnosti sloužily pouze k získání času, aby se mohla připravit na válku. Prozradila nám to s naprostou bezelstností Angela Merkelová v prosinci loňského roku. Minské dohody sloužily Ukrajině, aby získala čas. Nechceme důvěřovat Merkelové? Možná vypila o skleničku více? Potvrzuje nám to sám Porošenko, že dohody sloužily jen k tomu, aby Ukrajina získala čas a připravila se na válku. What is the results of the Minsk agreement? We win 8 years to create the army. We win 8 years to restore economy. Získali jsme 8 let, abychom dali do pořádku naše hospodářství a vytvořili armádu. Existuje v této chvíli ještě nějaký mentálně zaostalý člověk, který nám chce namluvit, že Putin napadl Ukrajinu neočekávaně a bezdůvodně? Když se Ukrajina po 8 let připravovala na válku, kterou si nikdo nemohl ani představit? Tahle válka byla chtěná, naplánovaná a financovaná Američany, kteří pak Putina donutili k vojenské intervenci. Vydírali ho tím, že v opačném případě by Ukrajina vstoupila do NATO. V loňském únoru ho zkrátka zahnali do kouta.
Pokud neprovedeš invazi, Ukrajina vstoupí do NATO a ty budeš mít naše raketové střely 5 minut na dostřel Moskvy. Pokud provedeš invazi, budeš před celým světem za zloducha a my na tebe uvalíme všechny možné sankce. Je to jako tah nazvaný brýle, když hraješ dámu. Pokud se ti podaří dostat se do prostřed, protivník je v troubě. Když táhneš spodním kamenem, vezmu ti ten nahoře. Když táhneš horním kamenem, vezmu ti ten dole. Doběhli ho. A tak Putin musel zvolit pro něj menší zlo. Mezi dvěma možnostmi, že buď NATO najde doma, nebo napadne Ukrajinu, je jasné, že musel přikročit k invazi Ukrajiny. Neměl na vybranou. Je na čase s tím přestat, že Putin napadl Ukrajinu neodůvodněně. Tahle báchorka už se skutečně nedá poslouchat. Už to pochopili i malé děti, co se opravdu stalo. A co se týče raketových střel doma na dvorku, nyní vám dám poslechnout další národní prestitutku Bruna Vespu. Protože Vespa dnes vystupuje jako někdo, kdo se diví, proč většina Italů je proti zasílání zbraní na Ukrajinu. Poslechněte si ho. Posso dirlo per poco, questo mi dispiace, perché significa che non ha capito fino in fondo quale battaglia si sta combattendo da quelle parti. Nyní si poslechneme, jak Vespa mluvil před 5 lety, když správně říkal, že NATO bylo šílené, když obklíčilo Rusy svými vojenskými základnami umístěnými všude a že to samozřejmě vyvolá ruskou reakci. Poslechněte si ho. Je to pořád jedna a táž osoba, není to jeho bratr. L'Occidente ha sbagliato con Putin. Io sono sempre dell'idea che quando vinci non devi stravincere, non devi umiliare lo sconfitto. Ma come gli è venuto in mente di mettere i missili in Polonia? Di pigliarsi, io capisco che l'Estonia, la Lettonia, la Lituania non vedevano l'ora perché Stalin se l'era presa così, come la grande manuna di un cartone animato che si piglia il frugoletto, se l'era presa, e quindi avevano voglia. Ma come ti viene di farci la NATO, i missili lì dentro, in casa di Putin, in quella che è stata casa di Putin? Takže to víš, Vespo, že je to vina Američanů. Víš, že to byli Američané, kteří provokovali Rusko, když mu umístili raketové střely doma. Tak proč to dnes nepřiznáš? Proč i ty, jako všichni ostatní, musíš uposlechnout rozkazu Američanů a pořád dokola vyprávět pohádku o tom, že my jsme hodní a Putin je zločinec? Giorgio Bocca měl pravdu, když tvrdil, že Vespa není novinář, nýbrž sluha režimu. Questi famosi giornalisti della televisione dove sono poi? Ma chi sta pensando, Bruno Vespa, questi giornalisti o i direttori dei telegiornali? Io per me, Vespa no, non lo considero un giornalista, lo considero un servo di regime. Chodem, co se týče sluhů režimu, uvědomujete si, že zatímco my trpíme vážnými důsledky sankcí, máme lidi jako Rampini, kteří nám vykládají, že na jedné straně ekonomická recese je dobrá věc, protože je to strašlivý trest pro Putina. Alla fine questa fosse la nostra recessione, lo dico con tutto il paradosso che questo esprime, la nostra recessione forse sarà la prima vera sanzione economica che farà male sul serio a Putin, perché l'unico modo per danneggiare Putin è ridurre i suoi introiti dalle vendite di energia. Snadné mluvit z tvého hezkého bytu v New Yorku s platem za zobance. Přijeď sem platit půjčky lidem, kteří riskují, že přijdou o dům díky recesi, namísto toho, aby si zhrál na neodolatelného s tím svým ráčkováním a s kšandami okopírovanými od Larryho Kinga. A co se týče sankcí a ekonomických škod, které Itálie utrpěla, my jsme kdysi měli velmi bojovnou poslankyni, která zarputile bránila naše zájmy a vybízela Evropany, aby se nestali tupými služebníky Ameriky. Představím vám ji. Jmenuje se Giorgia Meloni. Rok 2016. Se l'Unione Europea non si limitasse semplicemente a eseguire gli ordini del meritatissimo premio Nobel per la pace Barack Obama, allora l'Unione Europea saprebbe che non ha alcun senso oggi forzare l'ingresso dell'Ucraina nell'Unione Europea e nella NATO, portando inevitabilmente avanti una crisi con l'Unione con la Federazione Russa nello stesso identico momento nel quale noi avremo bisogno della Federazione Russa per combattere per di arruolare la Federazione Russa per combattere il dilagare il fondamentalismo islamico. Semplicemente la nostra posizione è l'Italia ritiri immediatamente il proprio sostegno alle sanzioni contro la Russia. Abbiamo presentato una mozione, vedremo come voteranno i colleghi quando questa mozione arriverà in Parlamento. L'Italia si faccia piuttosto promotrice di una risposta.
risposta politica alla crisi con la Federazione Russa e sulla crisi ucraina, e speriamo che una volta tanto, e concludo davvero, si possa difendere i nostri interessi invece di fare i servi sciocchi di interessi altrui. Zatímco o to, abychom dělali tupé sluhy cizích zájmů, se nyní stará přímo ona, šéfka vlády. Viděli jste, jak rychle otočila? Tak vám radím, volte ji znovu příští rok v evropských volbách. S ní si budeme skutečně jistí, že naše vlast je s Georgou v dobrých rukou. Poslední stránka nemůže být věnovaná nikomu jinému než jemu, muži roku Volodymyru Zelenskému, hvězdě všech dobrých salonů, velkému obránci západní demokracie, čestnému hostu pozvanému pronést projevy ve všech parlamentech světa. Vyjasněme si dobře jednu věc, abychom byli přesní. Tenhle pán, jak mu říká Berlusconi, který v roce 2019 nastoupil na Porošenkovo místo, předtím, než se stal prezidentem, byl příznivě nakloněn usmíření mezi Rusy a Ukrajinci. Dokonce i hájil své ruské spoluobčany, když Porošenko zakázal ruský jazyk ve školách a na veřejných úřadech. Poslechněte si ho. Lidi chtějí mluvit po rusky? Odcepíte se. Odstaňte od nich. Na zákonném osnování dejte jim možnost mluvit po rusky. Jazyk никогда не будет делить нашу родную страну. Россия и Украина, мы действительно братские народы. Я знаю миллионы, я знаю тысячи людей, которые живут в России, замечательные люди, мы одного цвета, у нас одинаковая кровь, мы все друг друга понимаем, независимо от языка. To byl Zelenský, než se stal prezidentem. Říkal, můžeme spolu žít všichni v klidu, jsme bratři. A i když byl zvolen, jeho první slib byl ten, že ukončí válku na Donbasu. Řekl to jasně ve svém inauguračním projevu v parlamentu. Nejprve zavdání připojení vohňu na Donbasu. Ale co se stalo potom? Američané si ho vzali stranou, vysvětlili mu, že na Ukrajině nevelí on, nýbrž oni, a zabránili mu zavést minské dohody tak, aby udržovali vysoké napětí s Ruskem. Protože Američané chtěli Putina donutit k invazi na Ukrajinu. Ještě 8. února loňského roku, 2 týdny před invazí, se Macronovi podařilo vymámit na Zelenském slib, aby konečně zavedl minské dohody a ukončil tak bombardování v Donbasu. Conversations, I've been able to get the very clear and explicit commitment of President Putin and President Zelensky to implement the Minsk agreements. Ale v noci 8. února někdo ve Washingtonu nejspíš zvedl telefon a den na to Zelenský změnil názor. Сегодня вечером официальный Киев заявил, что не намерен выполнять Минские соглашения и вести прямые переговоры с Донбассом. Произошло это спустя всего лишь 20 часов после совместной пресс-конференции Макрона и Зеленского, на которой утверждалось, что вот теперь-то Украина точно приступит к реализации договоренностей, от которых в прямом смысле зависит решение вопроса войны и мира. Почему изменил назор? Protože ten, kdo ho kontroloval, válku chtěl. Chtěl, aby Rusko vtrhlo na Ukrajinu. Takže Berlusconi má naprosto pravdu, když říká, že Zelenský by býval mohl válku zastavit. Stačilo by, kdyby přestal bombardovat Donbas. Stiamo assistendo alla devastazione del suo paese e alla strage di suoi soldati e di suoi civili, ma stava che lui cessasse di attaccare le due repubbliche autonome del Donbas e questo non sarebbe venuto. Bývalo by stačilo, kdyby přestal útočit na obě autonomní republiky Donbasu, a tohle se nemuselo stát. Avšak Zelenský bombardování nezastavil, protože Američané mu v tom zabránili. Chtěli válku za každou cenu a dosáhli ji. A my nyní musíme pokračovat v posílání zbraní, dokud si to Američané budou přát, protože jejich plán je vojensky vysílit Rusko. A mezi tím, když už jsou v tom ničení, srazí na kolena i evropské hospodářství a zejména naši ekonomiku. Američané nám dokonce vyhodili do povětří plynovod Nord Stream, který nám dodával plyn z Ruska za nízkou cenu, a my jsme na to nic neřekli. Všichni naši novináři předstírají, že nevědí, kdo to byl, ze strachu, aby nepřišli o místo.
A nyní je uvidíte v příštích dnech, naše prestitutky budou všechny krásně vyrovnané v řadě, aby nám připomněli rok utrpení Ukrajinců, které bylo způsobeno zlým Putinem, který je napadl, aniž by k tomu měl jakýkoliv důvod, a ne Američany, kteří tuto válku chtěli, naplánovali a organizovali již od roku 2014. Tohle je bohužel situace, v níž se dnes nacházíme. Díky těmto zaprodancům režimu, kteří mají odvahu říkat si novináři. Oni jsou ten opravdový problém. Uvědomme si to jednou provždy. Kdyby vyprávěli věci tak, jak jsou, byl by to naprosto jiný příběh. Tímto bych skončil. Rozloučím se s vámi velmi výstižným animovaným spotem, který jsem našel na síti a který velmi dobře syntetizuje roli Zelenského v celé této záležitosti. Naschledanou.